Víš co, protože teď spím s ohařem, jo? Kde je? Tamhle. Ale byla by příjemná změna spát s boxerem, no. Najednou stojí Vítě přede mnou. Oh shit, zase hned teplej začátek, ty vole. Já nevím, proč zpíváš ty vedenské písně, ale... Jednou. Ty vole, to je normálně dát si tam filtr, ale já mám všechno na minimum a furt jsme hrozně přepálení. Seru na filtr, já jsem si tam totiž nechal blbej objektiv. Ale teď si vem jako, co bychom dělali, kdyby bylo léto? Ale v létě není tolik bílý, víš? Jako ty už točíš? Jo. Aha, tak čau. Dámy a pánové, my vás vítáme u novýho Myšmaš vlogu, který jako je úplně zase random, vůbec nevíme, co z něho bude, ale rozhodli jsme se, nebo respektive Víťovi tak nějak došlo, že tady fakt jako úplně zbytečně umírají baterky. Takže tady otevřel takový jeden tajemný kufr od takového jednoho tajemného auta. A tohle z toho si prosím vás nešmit. Ale to je v pohodě. Borci. No a rozhodli jsme se prostě, že z Felsky, z Fabky, Astra, z Astry a Primary vyndáme baterky a budeme oživovat a někam uskladnit. Dáme je do garáže na nabíječku a budou v teple. Sice jako ke konci zimy, ale dobrý. Ale i tak. Nápad byl dobrý, jako iniciativa dneska nějaká je. No jasně. Myš máš vlog to jistý. Najednou. Dobrý, takže jdeme na to, no. Jdeme kuchat. Přičemž ve Feldě prakticky funglová baterka, takže to tady chudák fakt trpěla. Už má jenom tak 6 voltů. Ve Fabce... Jo, jinak, já jsem v tom Myšmaš vlogu říkal, že tady je 10 let stará baterka a tady leto já jsem ji otočil. Tady je nová baterka, tady je stará baterka. Jo. Parta, varta, bouzerem tu parta. Jo. No, dobře, tak jo. Ty vole, zamrzlej ten šroubek. Au. Přece zapalovač jedinej v místnosti, no tady u Felice hlavně z nenahřívej, tady všude chče vole a benzín vole a 10. To je jak u Vilíka, tam škrtnout je široké nebezpečí. Tak, ještě Primera. Můžeme všechno zapracovat ještě do toho. Kdyby tady byl nějaký chemik, tak říkaj, to byl víte jako nějaký laboratoři. Až to začne dělat bubli, je to špatný, utíkejte, človíčci, teď vám to může bouchnout pod nozánkama. No, samozřejmě, ty vole, teplej začátek. Teď takhle, to fakt. Dobře. Teď si foťák myslel, že tvůj ksicht není ksicht, ale ta plechovka vzadu jo, tak se nad sebou zamysli. Ale to dělá ten kšel. Klopím, jsem maskovaný, když zvednu, jsem viděl. No, takže my tady máme jako mini jadernou elektrárnu. Asi tak. Že jo, Nissan, Felina, Astra, Fabie. Všechno jsou to odstavené auta, tak to dobijem. Jo, no a teďka jsme dostali... Nebo takhle dostali. Vítě je prostě takový, jako že se ničeho moc nebojí, jo. Asi tak. Ale ono je to asi potřeba, protože já zase jsem takový, že bych se na to i radši vysral. Přesně tak. Takže my ukončujeme natáčení Myšmaš vlogu a jdeme na... Tajnej Hitlerův projekt to nebude. Ne, jo. Dobře. A bude to druhý zlo. Jo, bude to zlo. Pustíme se do nápravnice na Skudu. No, nejdřív zjistíme, co tam bude, uvidíme, jak to tam vypadá. Já jsem to ze spoda ještě neviděl, ale když jednou tady odsaď vyjížděl a ono se to trošku zakinklo, on zůstával za nama rezavá čára, tak si myslím, jako, že to nebude zrovna... Neuráči Fiat, ty vole! Nic jednoduchýho. No, takže tady ten Myšmaš vlog dokončíme, Bůh ví kdy, a jdeme hold na Skudo Tuning verze 4.0. Yes, který se nedá čipnout mimochodem. Neuděláš nic. Tak dámy a pánové, pokračujeme, už máme po akci Skudo, jak jsme utekli vlastně z toho Myšmaš vlogu, kde jsme nabíjeli ty baterky kvl. Je tu Vítě. Tak. Péťovo zadek. Ahoj. I Peťa, my tady totiž máme dneska nějakou ještě vedlejší práci, ale než se na ní Peťa připraví,
Tak, připarkoval. Fojej se, Japonec, nakonec, jo, ono už mu to taky hně, no. Ale rozumíte, jo. No a ono mu to nějak nebězdí. A krom toho, že dneska chudáček měl od rána fakt den na hovno, jakože policajti ho chytli a my dneska prostě jdeme, prioritně jdeme natáčet a on doma zapomene foťák a tak. Tak jsem mu slíbil, že vyměníme brzdovku, což tím, chtěl. Co si to tady připraví. Tak, takže my si totiž auto, totiž, my si auto totiž, to totiž tam nemá být, zvedneme. No a samozřejmě brzdovku můžete udělat jako tak, že vysajete nádobku na letenovou, ale furt vám tam zůstává ta stará brzdovka v těch trubičkách. Takže my zvedneme auto a skrz každý vozdušňovák na každém kole prošlapeme a vycákáme ven a kompletně tím propláchneme tím okruh, nalejeme novou brzdovku. Jako mám k tomu něco dodávat, já si myslím, že tohle je jasný. Absolutně jasný, takže jenom tak jako, že? Jdeme na to. Uvidíme, jestli zvedák zvedne tohle auto, protože kolik váží? 1400. Tak to nebude asi nejtěžší auto, protože Cadillac má asi víc. Takže dobrý. Je to možný, že by Cadillac měl víc? No, bude mít víc, já nevím, jestli 1400, 1500. Tak neměl by problém. Uvidíme, jak rozložíme těžiště, ale jelikož Boxer, Pičo a Subaru, vole, tak těžiště úplně v topu. Jdeme to zvednout. Máš k tomu něco? Ne, já jsem to potom chtěl jenom porovnat, takže... Tak teď jsme přišli do 3% faninek. A nebo naopak, na bidou. A tohle je krásný, toho já se nemůžu vynadívat, to je prostě můj ráj tohle. Má, bych si tady udělal polštář a takhle bych si k tomu lehal. A už se ti pracuje nalehat. Víš co, protože teď spím s ohařem, jo? Kde je? Tamhle. Ale byla by příjemná změna spát s boxerem, no. Tak tu barku nám už visí. My se na to teď podíváme ze spoda. Samozřejmě nebudeme hledat žádné mouchy. Tím ty silem bloky nepraskly, já se to tak táhnul. Ten jeden teda. Tažný je furt jako nový, to jsme montovali my? Jo. On to no. Ví, ale chce se pochválit, víš. Nebo jsem si jistý, upřímně, já už to fakt zapomínám, co se všechno dělal. Přeci jenom se dělá furt. Takže dámy a pánové, co jsme tady našli špatně? Jakoby ve výsledku nic, má to pěkný furt docela. Krávě, předu nám teda něco chčíje proudem, nějaký volejček v. Tady lepší na tvojí hlavu. Ale to až podle mě někde ze zhůra, až tamhle, vole. Že by to bylo servo, to se mi nezdá. Servo chčí? Jo. Jsi neviděl, jak je zalepen tu žvěkačku? Jako, to tam fakt říká. Tohle je motorák. Tak to taky chčí, ne? Tady chčí asi zátka převodovky možná. Ale tamhle nějaká... nahoře vidím i na výku ventilovým, že asi, nebo z hlavy někde tam prostě. Tak co chcete, jakmile to má turbo, je to všude zechcenku, turbo je zlo, kupujte atmosféry, hashtag bezkomprese 2021, pičo. No, plus to, Peťo vytáhne doprava, to bude tou vahou prostě, když si tam sedne. To vytáhnu doleva. Tomu se právě brání, víš? Tadyhle na ty páky, na ty xenony drží, tyčky drží. Bude prostě blbě umělá geometrie, no. Brzdy nový, ty mu nebrzdí. Proto jsme tady my. Bojíš se pod tím? Trochu. Já bych se taky. Nevím, tady je všechna správě, to jsme koukali několikrát. Prostě uložení, vole, v pohodě, to je prostě na hovnu umělá geometrie. Martine. Ty. Ne ty, ale jeden. Ty. Ale jenom pod plynem. No, vidíš, jak se dá se řídit blbě geometrie. Jenom pod plyn. No, tak možná tady to uložení jedno, no, jenomže jsou takový uložení, že na to nepoznáš nic, ty vole. Neuděláš nic. Srazíte to geometrii a bude to... Kde pasou vzdušňováky? Tady se dostaneme krásně. Tady je to krásný vzadu. Vzadu se dostaneme ještě líp. Takže super. Dokonce nevypadají zahnilý, takže to bude chvilička. Takže jediný průser pro nás bude, že někdo musí být nahoře. To mám hodně přepálený. A bude muset vylejzat
a dolejvat. Není, není. Takže kdo se hlásí jako kaskadér? Krdany jako lej. Hele, já tam klidně jdu. Dobře. Akorát si to tady předpovolíme, připravíme. Já si ještě vezmu pajcer, zkusím mu tady to uložení těch ramen, jestli nelítá. A prostě tohle uložení je takový jako pevný, vole, že i když je v hajzlu, tak to nemáte šanci skoro poznat. Samozřejmě, že si vždycky koupíte to blbý, vole. Jura z Moravy, vole, mi to potvrdí, přes jsem mu dvakrát dodal špatný, vole. Takže jo, takže jdeme na to. Hele, jak tady někdo jebl. Podívej, pojď sem. To byl budr. To by šlo. To je zmasenej. Zmasený nosníček, v. To byl ale pařez. Já si myslím, že Peťa parkoval. Kde? To svoje. Ne. To by se dalo považovat docela za jako hodně velkou ránu. Když se podíváte na původní tvar, tak tady to je mrda jako kráva teda, ale. Tam jsou docela dobrý úhly. Letíš, no. Ale to jsi neměl, vole, to nebylo. To je divný. To je pičo, ale to byla rána, vole, když je to o 3 cm nahoru, ještě se to tady srolovalo jak sloní ten, vole, chobot. A, tak to bude ta geometrie. Že by si hnul z kaslí, to by bylo. Výtok. Ne. Takže brzdovečka jako nová. Soubou že na zemi, já jsem to přežil. Ohledně bezpečnosti práce, to co jste právě vidělo, byl smyšlený příběh, který se nikdy nestal. Tak, odjíždím se Soubem a my se už musíme pouštět do jiných věcí, které já vám točit teda samozřejmě nebudu, ale třeba je někdy někde uvidíte. Spíš jo. Tři dny kurevský vedro a když jdeme něco dělat, ty vole, tak napadne sníh. No viděl to svět? Fakt napad, nekecám. Hele, podívejte, kde je tady, ty vole, po čau. Půl roce, ty vole, snad. To se má distancuje. No, je korona, ne? Tak vychází. Ticho, tohle je točený rok zpět, ty vole. No, teď já to zase natáčím do odbarvenýho, ale jak jsme točili ten myšmaš vlog, nevíme, takže já to jdu změnit. A už jsi barevnej pejsku, jsi barevnej pejsku. No nic, takže všechno zase na vysokou clenu, takže uvidíte fleky na snímači, no a jo, že jednou, ve. Hoši, dneska tady bude akce, ty vole. Kape mi na hlavu. Vítejte u pokračování myšmaš vlogu, Robin teďkom šel pro ovečku a nám přišly z MR auta nějaký díly na to. Máme tady spojovací trubky, jeden kus za 122 Kč, což je úplně super. Máme tady já jsem měl, před chvilkou jsem vstával, jo, já jsem včera měl totiž takovou další šichtu, takže se omlouvám za to, že jsem se tady s váma zamumlal, měl jsem teprve druhou kávu od rána, až budu mít třetí, tak to bude lepší. Tak to už bych pojídal zase moc. Jo, váleckové brzdy, přišly nám i nějaký oleje. Máme tady držáky na výfuk. No. A myslím si, že ceny jsou hodně, hodně slušný. Já když jsem se koukal třeba na ten držák, tak normálně se dává kolem 180-200, takže tady máte už o 60 Kč níž, už jenom při téhle položce, takže jako koukejte na MRO Auto, objednávejte díly tam. A Robina už tady máme. Je tu i Radek. A tohle bude náš dnešní první job. Jinak dneska toho máme spoustu. Ne, že bychom to odflákli nebo tak. Ale budu muset hejbnout kostrou.
No toč na druhou. No to sr... No takhle vyrovnáš čumák. Počkej. Jsi na kraji poštny. Tak malinko dopředu. Takhle od mimo poštnu. Dobrý. Stejně to jde na zvedák. Tak ovce už nám levituje, kola už jsou dole. A tak já nevím, ty jsi ukázal díly, ale neřekl jsme teda, co se bude dělat. Takže čeká nás středové díly vejfuku, silné bloky vejfuku, prasátka, plechy vejfuku a starter. Takže pěkně po trase, pojedeme na motoru. Jdeme na vejfuk. Já přizvednu auto. No, chtělo by to, 50 centiáků. Abych tam nestál. Já tomu věřím, to je pevný jako skála. A ani nevím, jestli tam něco vidím. Tady to pojď ukázat teda. Můžem. Co nejnižší clonu. Mám. A ISO, když jste. V pohodě. Tak, jsi hrozně daleko, to nemůžu vidět to, co chci ukázat. Já se přiblížím. Tak, tadyhle jsou utržený silen bloky i držáky. Takže tenhle středový díl půjde celý pryč. Tadyhle upadly plechy vejfuku. Tadyhle už sotva drží. Já to už jsem viděl posledně. Tady chybí všude sponky, tady to nedrží. Takže středák, plechy a nový silen bloky. Tím budeme mít vejfuk hotovej. No a pak se vrhne na prasátka, protože ty tečou. Evidentně tečou prostě. Nekejvej s tím autem, no. Ještě jsme nepřetáhli ten zvedák. Musí to tam dostat. Tak, soused vám teďka ukáže, jak se... Jo, už má poslední šroubek V. Tady vidíte, jak se utrhl jak silen blok, tak železo ze středňáku. A bojte, ještě půl hodiny a bude šroubenku. Jo, on jak někdo stříkal podvozek, tak ho zastříkl, no. Ale hele, je to stříkaný 5 let zpátky, ty vole, vypadá to jako kdyby to bylo dělaný před týdnem, vole. Jo, já jsem zrovna chtěl zeptat. Takže jako někdo fakt jako hezky to nastříkal. To jsem byl já, jenom abyste věděli. No, tak tady chybí zrovna krytka na dutiny, jsou vystříkaný? Ne. Ne? Bahnem. Bahnem, hm. Tak to bysme mohli nějak... Ušetřit. Hele. No, krytka. Chodí tam nacvakni. Tak počkáme ještě na Víťu. Tak dámy a pánové, víte jak správně nacvaknout tyhle sty příchytky. Já jsem se to, mě to naučil spolupracník, tady to, osmičku voříšek, nacvakni. Jenom stačí takhle, no, nemusíš ani do těch zobáčků. Tak. A teď si vem ten vořek. Tak a ťukni do něj dvakrát s citem. Zkus. Tak, takhle si tam krásně zaseknul a drží tam. A když ne, tak ťuknout víc samozřejmě. No a takhle to uděláme všude. Plus tadyhle koukal jsem, hele, tahle sta vypadne teď. Ale to je málo. Už vypadla. Ještě překlupnu. Ta už vypadla, tady to bude dobrá. Tady to bude jaký dobrá. To. Možná bych ji jaký vyměnil. Já bych říct, že tady zmizely ty závěry. Možná se ve místo té osmičky desítku. No. On když je ohnilej ten štefdík, tak to ta desítka víc povolí. Ještě, potom ještě prosím tě slabší šroubovák, plochej. Tak. Budem to usazovat na to, ne? Na pozici. Koukej. Tady vždycky ještě na to máš
Jo, můžete, no, bude to nejlepší. Tak já jsem tady sundal pakny, přičemž demontáž bubnu klasicky, jo. Přes díru si tady zvednete napínák a pak už vyměníte prostě, co potřebujete. Takže mi jde měnit prasata, protože takhle. A už se třepe ruka, ty vole, jak. A pakny to přežili. Nechci je to ještě tak, že by pakny byly mrtví. Tak, kluci už to tady dodělali. Spony, spona nová, nový středňák, nový silen bloky, druhá nová spona, vejfuk jako novej. Takže teď jdeme na ty prasátka. Tak už tady jsem vyměnil prase, si jsem to vyčistil, promazal. Prasátko nový, vypadá to úplně super. Naštěstí jsme to fakt chytli zavčasu, protože ty starý ještě netekly. Ale jako puchřeli hodně, ale ještě netekli proudem, takže paráda. Nevidím dolů. Asi jsem do něčeho kopnul. Takže obě strany hotové. Válečky jako nové. Poslední očista. Ty říkáš jako nové. Protože už jsme na ně šáhli, rozbalili a určitě už chytají korozy. Vždycky sladit ty pakny teďka. Tu samostavy. No, tak tady je to. Tak my jsme si teda ještě vylili převodový olej. Ještě si povolíme ze zhora dolivač, jestli tam ještě nebude nějaký zbytek. A potom nás tady čeká ten startér ještě. Tyjo, to je zase nehodně to najsu. Máme velkou ráč. Ale velkou ráču jsem nikdy asi měl. Ale kde je to, už ti nepovím. Dobrý. Takže bych... Takticky se vyndá i baterka, aby tam bylo víc místa, aby jsme tam nepomlátili. Jako dá se bez ní, ale vidět to 5 minut. Stejně odpojeno. Tak, tady je víčko od brzdovky, takže nevím, kde skončila brzdovka. To bude asi prázdná, když to tam nedával. No, takže ze zhora, trochu ze spoda, bude to. Baterka. Já jsem to vyndával už před 14, nebo před třema. No takže to máš natrénovaný, nechal jsi to povolený určitě. Jo, jasně. Tak dáma pera, já jsem jak zapomněl zase točit, protože klasicky streamujem, že jo. Ale starter už tam je novej, tady to máme starý. Ježišmarja, to je přepal. To je přepal, tady je starý. Já nevím, jestli chcete jako radit, jak vyndat starter u ovce. Stačí? Dva šrouby, no. Baterku ven a to je všechno. Jako pak konektor a tadyhle je držák, servo, hadice potom takhle. Jo, no, nevím, jak jinak bych vám, to je jako jednoduchý, to asi není na návod úplně, ale prostě je vyměněn. Tak, teď jdeme dolů, nalejeme volej do převodovky, to nevím taky, jestli se točilo, a dotáhneme starter. Ne? No, ty vole, to je morálka tohle. Tak bez kompresáci. Oktu máme hotovou, já s ní sjedu, poklidním tady nářadí a připravíme další vůz na najetí. Baterku, všechno v cajku, kluci už tady všechno dolili, všechno jsme dopotáhli, dotáhli, takže by mělo být všechno tip-top. Ty vole, ty mi mluvíš v kapse, já furt co to tady mluví, já mám puštěný stream na mobilu, ty vole. Je, dobře. A teď slyším, počkej, starte. Jinak, jak říkal, tak my jedeme tady v živém přenosu, doufám, že jste s námi a až uvidíte tyhle záběry, tak vás znova zdravím. Počkej, můžeš zopakovat přesně ty slova, co jsi použil před chvíličkou? Startu. Zkouška starteru. Jo. Ty vole, ten točí jak... Tak, papa. Ještě zkoušíme ručku, jestli dobře zabírá. Ale už tuhne, tak
Dobrý. Ale já bych mu to taky nechal, protože jestli byl on teď zvyklý na ten velký zátah, tak to bude mít... Ne, on měl právě na tři zuby, ale to bylo zatuhlý, že jo. No. A když to, hele, jako... Lehčil. Dobře. Takže zavíráme krám. Zavřená branka, jo? Tak jo, dámy a pánové, to byl další z jeden z Myšmaš vlogů, který jsme natočili pro vás. Dělali jsme nějaký baterky, co si pamatuju, dělali jsme tam buchví, co všecko. A nakonec ovešku. A my už tady samozřejmě máme další kombičkovou ovešku, perečku. A... Jedničku vám vypadalo... Proč je tady toho tolik v tom motoru? To je to nějaký přelisovaný, ne? A to z Common Raily jsou horší teda, jako na pohled. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí. A určitě už víte, že jsme spustili bez komprese shop, takže odkaz v popisku videa, sponzoři jsou jasní, členství jasní a tak dále a tak dále. A my právě jdeme točit další díl Makej sám, a to konkrétně výměnu DPF a celého vejfukového systému. Mějte se krásně, pa pa pa. Makej sám ve třech. Čau.